První turnaj nového desetiletí si zaslouží velkolepý start. Hned při své premiéře v OKTAGONu se pokusí získat svůj třetí světový titul legenda domácí scény Ivan Buchinger. Na druhé straně klece bude připravena jednička žebříčku lehké váhy. Ronnie Paradiser. Zápas, ve kterém je ve hře nejen opasek, ale i budoucnost na jedné a odkaz na druhé straně. Svůj příběh přichází dokončit i legendární Monster kníže. Do OKTAGONu jdu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. Nenáviděný, ale i milovaný. V souboji s postrachem celé divize, kterému se až doteď všichni vyhýbali. Leandro Silva! Chybět nebudou ani ženy. Ve své premiéře se dokázala vzepřít nepřízni osudu i soupeřce. Lucie Pudilová! Na cestě za jubilejním desátým vítězstvím však bude muset Lucie Pudilová zdolat ještě větší výzvu. V podobě polské trojky Marty Valiček. Po vítězném debutu v OKTAGONu dostane Matouš Juráček šanci získat skalp, po kterém prahne doslova každý. Soupeřem mu bude první šampion výzvy Gábor Borároš. A spolu s nimi se představí Martin Peňáz, Lucia Samová, Teresa Vena. OKTAGON 21. Živě 30.1. na oktagon.tv. Druhý zápas polotěžké váhy na turnaji OKTAGON 20 nabídne málo kdy vídaný souboj dvou veteránů UFC, kteří jsou stále v nejlepších letech. Brazilec Ildemar Alcantara přijíždí prověřit Viktora Peštu. Alcantara má na svém kontě celkově 26 vítězství. Dokázal ukončit 20 soupeřů před limitem. Navíc je zajímavé pro české fanoušky, že Alcantara dokázal porazit i Apola Buscapeho. Se quem vão sair com a mão levantada vai ser eu, porque com certeza na minha hora de round 20. Pro Viktora Peštu je toto premiérový pokus o vítězství v nové váze. Pešta má na svém kontě 15 vítězství, 5 soupeřů, udolal před limitem pomocí KO a 6 dokázal utáhnout. V souboji dvou UFC veteránů by podle sázkařů měl mít Pešta navrch. Nicméně víme, že v OKTAGONu může být všechno jinak a Alcantara na rozdíl od Pešty už s touto váhou má své zkušenosti. Po tom prohraném zápase jsem dlouho čekal, teď jsem o to hladovější, těším se na ten zápas a nesmím prostě polevit pozornosti ani na sekundu. Myslím si, že v této váze budu zkrátka lepší.
Už máme návrat Viktora Peštu po nepríjemnom zranení a poslednej prehre s Martinkom. Keď sa presúva do váhy do 93 kg. Je to jeho premiéra v tejto váhe. No a my sme všetci veľmi zvedaví na to, ako mu táto váha sadne. Hovorí sa, že by mal byť v tejto váhe veľmi nebezpečný, oveľa nebezpečnejší ako v heavyweighte. Mala by mu sedieť. S váhou problém nemal a dnes ho preverí veľmi skúsený brazilský zápasník a sme veľmi zvedaví, ako sa Viktorovi táto premiéra podarí. Je to pre neho veľmi dôležitý zápas, pretože chcel by sa dopracovať k titulu v tejto váhovej kategórii. No a tento zápas je veľmi dôležitým krokom k tomu, aby sa dopracoval k tej titulovej šanci a bezpodmienečne ešte potrebuje dnes zvíťaziť. Je to přesně, jak říkáš, Viktor dokonce přeshazoval. Na vlastně rovných 93. Tak ano, nic příjemného to nebylo, ale na druhou stranu to šlo jako poměrně dobře. A hlavně vypadá daleko lépe, než když tehdy zhazoval na Mikea Kyla v té domluvené váze. Viktor Pešta versus Ildemar Alcantara, dvaja veteráni UFC, obidvaja obrovská zápasová skúsenosť. Preptip Sport, Viktor Pešta obrovským favoritom pretipujúcich a je len na ňom, aby túto rolu favorita dnes potvrdil a vykročil víťazstvo do tejto novej váhovej kategórie. Dámy a pánové, čeká nás hlavní předzápas dnešního večera v polotěžké váze do 93 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je Václav Přibyl. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 38 let, 187 cm, 93,5 kg na váze. Marajo Brothers pod trenérem Alberto Limou má na svém kontě 41 zápasů, 26 vítězství, 20 ukončení před limitem a 15 porážek. Černý pás v brazilském jiu-jitsu a veterán UFC za Brazílii, representing Brazil, Ildemar Marajo Alcantara. Červený roh, 30 let, 193 cm, 93 kg na váze. Sanford MMA a Penta Gym Praha. Pod trenérem Danem Bartákem, Jiřím Paluskou a Henry Huftem. 21 zápasů, 15 vítězství, z toho 11 ukončil před limitem a 6 porážek. Veterán UFC za Českou v červeném rohu, Viktor Pešta! Professional fight, 3-round fight, follow my instruction, good luck, shake hands, I go for the crown, please. First round, fight! Obrovský favorit Viktor Pešta. Co se týká kurzu, ale v oktagonu to tak zdaleka nemusí být. Alcantara není lehký oříšek rozlousknutí. Obrácený gard Brazilce a pár rychlých kopů vítá Viktora do tohoto zápasu. Zase
Máme za sebou velmi opatrnou prvou minutku. Viktor se pustil do přestřelky a údery dopadly na obou stranách. Tak chce dát zazpomínat asi na ten svůj vítězný zápas s Mikem Kylem. Ale tohle jsme asi neúplně čekali, ne, od obou borců. No, tak. Uvidíme, či na to ještě dneska připraví. Tak tu je to takedown. Zachytenie nohy a jsme na zemi tam, kde jsme to v podstatě očekávali. Na hornej pozici, no a vidíme, jak si tam poradí. Viktor se svým soupeřem, který, jak už jsem říkal, je černý pás brazilského jiu-jitsu a tohleto kočkování je celý jeho život. Mimochodem, Alcantara porazil Apola. To je důležité pro naše fanoušky říct, který se potká s Petrem Knížetem Monstrem a už mi chodí spoustu zpráv, jak je to šílený matchup, jak se diváci nemohou dočkat 30. ledna, boli 30. januára na tenhle ten duel a také na tu titulovou bitvu. Stejně jako na další zápasy. Přesně za měsíce tady znovu potkáme. To se skvěle natlačil na Alcantaru, ten zatím z spodu velmi pasivní a se ty zatím ničím Peštu neohrozil. Se tam snaží být aktivní v této pozici, stále má ruky zachytené za hlavu, jako v takom tajskom klinči na zemi. Vidíme, či se bude snažit prejsť do lepší pozici, alebo zatiaľ zostane v tomto garde a musí se tam pracovat na Alcantarovi. Máme séria lakťov, tri za sebou. Ani jeden nějak výrazně nedopadl čistě na hlavu. Takhle si Viktor především v raných fázích své kariéry vydobýval své vítězství tvrdými lokty a tou bábou pod kořenem. Neboli krucifixem. Viktor dobře kontroluje ten zápas. Alcantara teď brání tomu, aby tam Viktor nadspal druhý háček. Ten si proto dělá prostor, ale nepodařilo se. Má Pešta jeden háček nohou, nakryš druhý rukou. Kontroluje si stabilitu, snaží se zasypat Alcantaru údermi. Tak tohle už se udělá. Tohle jsou tvrdé údery. Alcantara je na tom špatně odklepal. Je konec. Tak, Viktor Pešta jednoznačně, dominantně a naprosto bez problémů. Myslím si, že rozhodující tam byl ten jeden úder, který prešel popot, ten myslím, že trafil čistě a potom už jako keby tam otrasený Alcantara polavil a Viktor Pešta si přišel pro dominantné vítězstvo. No, Alcantarovi není vůbec dobře. Peštovi zůstala evidentně ta síla z těžké váhy. A jak ty říkáš, pod tou rukou tam trefil jednu děsivou ránu, kterou ten zápas vlastně ukončil. Možná bychom si to mohli pozrieť, no to už je konec absolutní, ale ta rozhodující rana přišla z toho chrbátu, kedy tam striedal Viktor údery z ospodu, z vrchu, z ospodu, z vrchu a ten jeden z ospodu naozaj prešiel úplně čisto. A myslím si, že ten byl absolutně rozhodující v tomto zápase. A potom už to tam Viktor dorazil a připísal si velmi rychle vítězstvo. Tu na to možno uvidíme. Ano, toto je ten začátek, kdy začne dávat údery. Tu na to ještě vykryl Brazilčan. Tu dostal prvu a táto přesně na bradu. Tam se dokonce do té strany Brazilec vytáčal, čiže se tam ještě stretli tě síly a tu na už bylo úplně jasné, že je otrasený a rozhodce velmi správně ukončil tento zápas v prvom kole a Viktor Pešta si vypisuje velmi důležitou výhru svoje premiére vo váhe do 93 kg a vykročil správnou nohou svojej túžbe stát sa šampiónom oktagonu v tejto váhovej kategórii. Dámy a pánové, po 4 minutách a 6 vteřinách prvního kola vítězí Viktor Pešta!
Tak Viktore, dominantní výkon, ale minimálně v té první minutě se zdálo, že bude Brazilec hodně nepříjemným soupeřem. Nepříjemný rozhodně byl, ale to jsem čekal. Věděl jsem, že je prostě výborný bojovník, 4 výhry v UFC, prostě bylo mi to jasný, že to nebude to darmo. A takže něco trefil on, něco jsem trefil já, prostě to je fight, no. Velká přestřelka v úvodu, chtěl jsi ten zápas víc vlastně koučovat v tom postoji a pouštět se do takhle otevřených přestřelek? Chtěl jsem trošku zaboxovat, už jen protože on má přece jenom tu zem výbornou, prostě černý pás, nedostaneš jen tak někde. Takže řekl jsem si, že zkusím trošku nejdřív oťukat v postoji a potom buď to půjde, anebo to nepůjde a hold, tam použiju svůj wrestling, který mám vždycky v záloze. Wrestling fantastický, ale zdálo se, že to rozhodla ta bomba pod rukou vlastně ze zad, kdy Alcantara chytil úplně čistý úder a v tu chvíli se podlomil. Vnímal jsi to taky v tom zápase? Přesně, tak jsem to taky vnímal. Já jsem trošku jsem tam chytal škrcení, on to bránil, tak jsem se zkusil překvapit tím úderem, protože podařilo a samozřejmě pak už to šlo samo. Velké vítězství v nové váze, v polotěžké váze. Tak jak sladké je to vítězství po tom roce, kdy jsi se musel dávat dohromady po té nepříjemné porážce, zlomené čelisti, zavřená vlastně celá země a měl jsi problém lítat mezi Amerikou a Českou republikou? Tak samozřejmě jsem rád, že se to podařilo, že to klaplo. Myslím si, že ta 9-3 pro mě opravdu je dobrá váha. Myslím, že jsem to měl udělat už dřív. Připadal jsem si fakt silnej, rychlej, tvrdej. Všechno to sedlo dobře. No rozhodně se zdálo, že ta síla z těžké váhy ti v té polotěžké zůstala. Mimochodem, kolik si vážil dneska před zápasem? Ale vážil jsem necelých 100 kilo, takže neodvodňoval jsem nějak drasticky. Hubnul jsem to celkem poctivě, takže i pak dneska jsem byl celkem v pohodě, plný energie a šlapalo to dobře. OK, budu se těšit na tiskovou konferenci, očekávám, že tam bude velká legrace a budeš toho součástí. Já tě možná zklamu, já jsem očekával, že se mě zeptáš, koho bych chtěl vyzvat. A musím říct, že nechci se nikoho doprošovat o zápas a Karel přede mnou utek do střední váhy a já chci zápasit s těma nejlepšíma a momentálně jednička divize Attila Vek, takže tímto bych ho chtěl vyzvat. Respektuju jako člověka, jako zápasníka, ale prostě je tu ten nejlepší a já chci bojovat s těma nejlepšíma. OK, uvidíme, jak to dopadne. V každém případě velmi zajímavá výzva. Děkujeme moc. Příjemná premiéra Viktora Pešty po roce. Fantastický návrat. Hezký zbytek roku i tobě a štěstí v tom dalším. Díky.